Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího videa. A tímto videem začíná nová série, a to na hru The Sims 4. Na začátku tohohle let's play si uděláme takový menší unboxing, protože mám premium edition, neboli premiovou edici, která obsahuje i nějakou knížku takovou, takovýho průvodce, a to si všechno ukážeme, co tam je. A mělo by tam být snad i album s nějakýma písničkama, plus ještě nějaký digitální obsah přímo do hry. Takže se dáme rovnou do rozbalování a po rozbalování se vrhneme rovnou na hraní. Nejdřív si ukážeme krabičku zvenku, takže máme tady na povrchu takový prostorově vytlačenou čtyřku a pak tady ještě trošku prostorově jsou cítit krystaly a je tady samozřejmě nápis The Sims 4 prémiová edice, že to je v češtině, PEGI 12, že to je na PC jasný, že jo, od Maxis, od EA a že je potřeba k aktivaci připojení k internetu. Ze strany tadyhle potom máme tři obličeje simíků a pak tu máme logo The Sims 4 a pod tím nápis prémiová edice. Docela celkově vypadá ta krabička dobře a tak jako exkluzivně, tak taky je to prémiová edice, tak to musí být trošičku něco víc než standardní klasická edice, že jo? A z obou strany to samý, jako z této strany a z této strany. Pokud se nepletu, to stejný. Ne, není to stejný. Jsou tam jiný lidi. Tak dobře, není to stejný. Tady jsou tyhle ty lidi. Tady jsou tyhle ty lidi. Všechny z nich můžete znát z trailerů, pokud jste se dívali. A ze spodní strany už jenom bílo. A ze horní strany zeleno. Tak se, já myslím, že se podíváme rovnou dovnitř. Tak uvidíme, jestli to zvládnu otevřít bez nože. Možná jo. A šlo to. Super, takže jsem to protrhnul. Tak tohle zahodím zatím, se na to podívám ještě trošku detailněji, protože už se to nebude tolik odrážet. Tak ještě teďkon už je to cítit fakt pěkně, ten papír takový, zdá se na první pohled kvalitní papír. Takže ještě jednou si to tak zhruba ukážeme. The Sims 4, nápis. Tři obličeje, zase EA logo. Tadyhle takhle je to prostorový krystaly, prostorová čtyřka, tak jako zapuštěná dovnitř. To vypadá pěkně. Tadyhle máme zase obličeje tři. Ještě si to ukážeme zblízka. Logo The Sims 4. A ze zadní strany tadyhle máme zase nápis The Sims 4 prémiová edice. A pak tu máme ukázaný tři nějaký digitální obsahy. Exkluzivní a k tomu ještě tadyhle, že tam je digitální soundtrack. K tomu to se možná bude hodit do nějakých videí. A pak, že tadyhle ještě k tomu autorský průvodce, kniha v pevné vazbě a samozřejmě samotný The Sims 4, hra pro PC. A pak už nějaký kravenky, jakože tam je čeština a já nevím, že to je na Origin, že to je od Maxis, od EA a já nevím, takovýhle ty od PEGI nějaký značení, pro jaký věk je to vhodný a co to obsahuje a tak dále. A pak nějaký systémový požadavky a to najdete když tak na oficiálních stránkách EA, s tím se teďko nebudeme zabývat. A pak ještě nějaký nápis, jakože člověk potřebuje internet k online funkci, má nějaký takovýhle věcičky. Tak já myslím, že to můžeme rovnou otevřít. Tak předpokládám, že se to otvírá ze zhora, ale ta krabička má fakt hrozně příjemný povrch. To musím říct, že si dali i s tím materiálem záležet. Takže já to otevřu ze zhora a pokusím se tu krabičku neponičit, protože přece je to speciální, nebo spíš teda prémiová edice. Tak opatrně. Opatrně, nechci to zničit. Doufám, že se to otvírá opravdu ze zhora. A zase, že jo, ne. No, trošku jsem to vohnul tady, ale úplně bez zničení to nejde, ale je to v pohodě. Hlavně, že jsem to nepotrhal. Tak, super. Teď to otevřeme. Je to tam docela na fest, teda. Jo, aha, jo, jasně. Tak já vám to ukážu zvnitř, ale tadyhle. Teď je vidět, tohle je krabička, tohle je asi ta knížka. Tak já se to pokusím nějak opatrně vyklopit. Aby se to z toho dalo dobře sundat. Jo, dobrý, jde to, dobrý. Sériový klíč vám ukazovat nebudu, samozřejmě. Tak, krabička už je prázdná. Tadadam. A tadyhle má už samotnou krabičku od hry. A tadyhle už to vypadá víc jak taková ta klasická krabička plastová od hry. Logo zase The Sims 4. A tadyhle. Já zase nějaký simíci. A zase PEGI 12, česká verze, Maxis, EA,
PC DVD ROM a takovýhle věcičky. A tadyhle, že tady je pokročilý editor simíků, prostě pokročilý editor domu a nový herní zážitky, jasný, prostě takovýhle popisky a tak dále. Tak OK, takže tohle by bylo tohle. Není určeno k samostatnému prodeji. Jo, jasně, to tady dali kvůli tomu, aby někdo si nekoupil tu prémiovou a pak to neprodal zvlášť, jako. Že to není určený jenom samostatně, aby se prodávala tahle krabička s touhletou krabičkou, tak. No a tadyhle, ano, pozor, knížka, to je hodně zajímavý, jo. To je jedna z těch větších takových, nebo jediná z těch možno nahmataných takový exkluzivit té prémiový verze. Takže si to ukážeme, tadyhle bílá knížka, tady vidíme ilustrační obrázek úvodní a z druhé strany máme krystál. Tak, toto si můžeme otevřít a i ten povrch je zase taky příjemný. Si to otevřeme, asi si to nebudeme celý ukazovat, jenom se tak zhruba podíváme. Je to dokonce v češtině samozřejmě, tadyhle ten autorský průvodce, nevidíme logo Sims 4 a tadyhle nějaký úvodní slova. Tadyhle nějaký, jak se vytváří třeba nějaký typy k tomu editoru, tadyhle to, nějaký věcičky k tomu, jo, to si nebudeme celý projíždět. Tadyhle máme nějaký ukázky různých místností například, a je jak vznikalo do Sims 4, jo, a tak dále, prostě různý věcičky, to se pak na to podívám. Tak, tady ještě nějaký figurky, co to je tohle, to je nějaký reklamní nebo co, nevím, no každopádně tady prostě pár věciček takových a pak je tady zase krystal na konci. Tak dobře, to byla ta knížka, vypadá moc pěkně a my se ještě podíváme přímo do krabičky od Sims 4, takže roztrháme tadyhle zase tu folii, která je na tom, a tak a to tady hodím na zem zatím, tak ano, sláva. Super, tak teď už to máme bez folie a máme tadyhle samozřejmě, no to jsme si už ukazovali a ještě jednou takový pohledy na to, abyste to viděli. Tadyhle The Sims 4, logo Sims 4 a ze zadní strany už jste to taky viděli. No tak ještě na ukázku. Dobře, takže my si to otevřeme, já se jenom tak jako tajně podívám, jestli tam není něco nějakým klíčem. Zdá se, že ne, takže pojď. Tak super, tadyhle už máme teď CDčko od Sims 4. A není tam pozor jenom jedno, jsou tam dvě, ono to není hned na první pohled vidět, ale jsou tam prostě dvě CDčka pod sebou, nebo spíš DVDčka, protože to je na dvou DVDčkách, tady je napsaný disk 1, to značí o tom, že tam bude i disk 2 samozřejmě, protože by to tam jinak napsali, že jo. No a tím, že The Sims 4 zabírá skoro 9 GB, tak je to potřeba rozdělit na dvě DVDčka, že jo. A jak to rozdělit na dvě DVDčka? Tak a tadyhle. Tenhle papír to už je asi jenom nějaký jakože záruka a já nevím, souhlas s použitím údajů, víte si, radiáka, podpora a takovýhle věcičky, takový instalace hry, kdyby jsme náhodou nevěděli, jak to nainstalovat, což to stačí jenom zadat ten klíč do Originu a to je všechno, takže super, takže já si to nainstaluju a pak se vrhneme rovnou na další hraní. Takže už jsme teďkon přímo ve hře The Sims 4 a rovnou se vrhneme na hraní. Měl jsem tu trošičku větší problémy a nahrávací karta mě opět i po reklamaci zklamala. No, ale to teďkon o tom nechci mluvit a to teď nechci řešit. Nebudeme vytvářet novýho simíka, protože už tady máme vytvořenýho. Čekat bacha tadyhle s tím, to je tadyhle nová hra. Tak. Protože máme tady vytvořenýho simíka z naší takové minisérie, která byla na demo verzi vytvořit simíka. Takže si to tady rovnou vybereme, dáme si otevřít galerii. Tak a můžete hned tady si všimnout, že tady nemám tradičně účet Cineček 11. Je to z toho důvodu, že jsem si to chtěl dát na Origin, kde mám nějaký datadisky k Sims 3, nebo vlastně kompletně Sims 3. A abych tam měl nějaký bonusy, který se tam nějak propojí s tou 4. A tak. Takže OK, super, hele. A dáme si komunitu a napíšeme si Cinecek 11, OK? Dobře. Kdyby nám to mělo najít, dáme si vše samozřejmě, Maxis ne, to je, jen tak jsem zkoušel si takhle vytváření bez natáčení. A myslím si, že se mi to docela povedlo. Tak, dáme nejnovější a tadyhle.
Tady koukám, někdo upravil toho našeho simíka. A nevím, kdo to tady je s ním, ale to je fajn. Tak fajn, hele, vybereme si tadyhle dvakrát, ale já myslím, že to je úplně jedno, že to je úplně to samý. Ale tak, berem tadyhle, ok, hele. Do nástroje vytvořit simíka, ano. Nahradit. Super. Já myslím, že ho máme vytvořený, že tady nemusíme nic moc zkoumat, máme tady akorát ambiciozní, že mám milovník umění tvořivý, má tadyhle výjimečný malíř a tím pádem z toho pochází výhoda políbený muzeum. Všechno jsme si to už tady nastavovali a už tady máme vlastně konečně i volbu věku, ale my si necháme mladý dospělý, jméno taky necháme a v oblečení mu asi taky necháme, sice tady přibylo nějaký v tomhle tom, v té plné verzi oproti demu, ale to si když tak ukážeme třeba jindy nebo ho můžeme pomocí šatníku potom časem později převlíct. To se všechno uvidí. Tak jo, hele, já myslím, že se můžeme vrhnout rovnou na hraní. Dobře, vyberem, no já tady napíšu něco jiného, ne Syneček 11 první simík, ale Syneček 11 pomočka LP. OK. A dáme mu nějaký jiný takhle náhled. Třeba tohle. OK, dobře. Uvažoval jsem, že bych po každém let's play vám dával k dispozici novější verzi jakoby toho, jestli tady přímo přes tu knihovnu, ale to se ještě uvidí, to se ještě uvidí. Tak, tadyhle máme už nějaký naše sousedství. Tadyhle to jsou asi nějaký neobytný pozemky, no prostě obecní. Tu to je nějaká vila mega, to si fakt nemůžeme dovolit ani náhodou, to je nějaký volný pozemek, na to máme sice a na tyhle domy fakt nemáme. No, nic z toho nemůžeme, maximálně tady můžeme, jo ono je označení zeleně to, na co si můžeme, to co si můžeme dovolit. Tak máme tady to, na co si můžeme, má chatrč za 16 000, to má jednu postel, jednu koupelnu a 30x20 rozlohu pozemku. Křivá chatka, tak to bych radši nebral, když je to křivý. 13 663, sice je to nejlevnější asi, zdá se, že jo. No. Ale je to takový nejmenší, to ne. Sice to má dvě postele, jedna koupelna, nevím, jak se to tam mohlo vejít, ale tak... Já bych řekl, že my si to stejně vybavíme sami. Jedna postel, jedna koupelna. No, tak taky by to šlo. A co pak máme tady, tady ještě druhý, že jo? Jo. A to je jenom takový bohatší. Tady máme sice na nějaký domy taky. A to se možná mohli taky. No. A ono tady to vypadá tak jako, že tady je poušť a tak. Ale tohle nevypadá špatně. 18 000. No, to je docela drahý. Počkat, tadyhle jedna postelna koupelna, jedna postelna koupelna, jedna postelna koupelna. A je to taky modernější, tak... Lapač písku. Tak možná bychom mohli tohle. Ale tam není moc velký pozemek teda, no. 20x15, jaký je velký pozemek tadyhle? 30x20, no. Ale berem tohle, hele, když tak si časem pořídíme něco novějšího. A teď bych vzal tohle. Bereme nezařízeno, můžeme dokonce zdemolovat, ale bereme nezařízeno, ještě nás bude 9049 a potom si to zařídíme. Tak super. Holíme lamy. To jsou vždycky takový ty načítací legendární hlášky ve Sims. Jo, už v jednice tyhle hlášky byly, tyjo. Sims teďkon už slaví nějakých 14 let. No jo, tyjo. Starý dobrý Sims. Super, hele, jsme tady, tak se na to tady podíváme. Jo, já myslím, že ten dům vypadá dobře, hele. Jo, vypadá fajn, hele. Já myslím, že jsme si brali docela dobře. Podíváme se na to okolí tadyhle, tady máme, koukám, nějaký ještě domy kolem. S tím, že tadyhle ty domy tadyhle vzdálce, to už jsou jakože jenom v podstatě jako pozadí, to je jen tak jako... Tam už nemůžeme ani jít k tomu, jo, my můžeme chodit akorát po týhletý čtvrti. Počkat, co tam psali? Jo, jabloň, normální. My můžeme chodit tadyhle po tomhle tom místě až takhle, jako v tadyhle, jak teďko nejezdím myší, tak v tomhle tom, no takhle prostě v tadyhle tom okolí, tohle to, takhle to celý tadyhle v týhletý čtvrti, to je jakože čtvrť, kde se můžeme teďko pohybovat a když se tam chceme zase jinam, tak se musíme zase přejet. A když chceme přímo třeba na tenhle barák, tak to musíme zase mít načítání. No, každopádně zase aspoň to bude, má to i nějaký výhody právě, že to bude mít náročnější a třeba taky potom, až přibude spousta datadisků, tak se to nebude třeba tak sekat, jako jsme měli u trojky. A vemte si, jak mám výkonný počítač já. Teď si vezměte, když má někdo třeba, já nevím, nějaký noťas a chce to na tom hrát. Já, když jsem načetl ten save, co jsme měli na Let's Play, tak se mi to po pár vteřinách sesypalo totálně na noťasu, jo, takže prostě u čtyřky tohle snad bude vychytaný. Dobře, ale my si dáme tadyhle nastavu. Pokročilé nástroje, na to se vykašlem, ne, zase nás tady bude otrávat, nedá se to nějak vypnout. Je, no to je fajn, že nám tady ukazujete tipy, ale nás to teď nezajímá vážně. Nás to tady bude pořád potravovat. Ano, jasně, jasně. No, sláva. My si tady můžeme přepínat denní dobu, jo. Ve Sims 3 jsme měli jenom noc nebo den. A s tím, že ono se to posouvalo o 12 hodin, takže si to můžeme takhle posouvat.
Myslím, že ono ve Sims 3 to bylo jenom o 12 hodin posunutý, takže byste měli 6 hodin ráno, tak jste pak měli 6 hodin večer, takže žádný ideální světlo, tak my si dáme teď tadyhle odpoledne, s tlačítkem L se to přepíná. A hned v začátcích si ukážeme jednu super funkci. Můžeme například přesunout celý barák. Ano, slyšíte správně, vezmeme barák a přesuneme. Můžeme ho dokonce otočit. A pak ho dáme takhle. Není problém. Můžeme si barák umístit úplně jak chceme a není nejmenší problém si to tady uspořádat na jednu z ničenic, jak chceme. Ovšem tímto tadyhle ty funkce nekončí, tohle to vrátíme. A my můžeme i tadyhle tak vzít například, čekat, jasně, já si to musím odkliknout. Můžeme vzít například tuhletu místnost jenom a přesunout to. Nebo vzít jenom tuhle a dát to tadyhle, že jo. Pak můžeme vzít tadyhle tuhletu, dát si to třeba na to. Takhle, jasně, pak vzít tuhle, dát to ještě na to, no proč ne, že jo, pak ještě vezmeme střechu, tu si dáme třeba tady na zem, pak vezmeme tuhle střechu, dáme to tadyhle, jasně, tadyhle to taky vezmeme, položíme to třeba ještě na to, jasně, pak vezmeme tadyhle ten spolejšek, nebo co to je. A je to vyřešeno, ne? Bez problémů prostě. S tím není žádný problém si z toho najednou udělat takovejhle zvláštní barák. Vypadá to hodně zajímavě. Super, že jo. A schránku prodat nemůžem, aby nám nechodili účty. Prostě není problém si to přizpůsobit úplně rychle, jak chceme. A ještě s tím, že tohle celý je propojený s tadyhle s online funkcema, takže není žádný problém tadyhle dát třeba tuhle místnost, když ji budeme mít vybavenou, a dát tadyhle uložit knihovny a můžeme uložit místnost. Nebo můžeme uložit pozemek a tím nám to potom naskakuje tadyhle v galerii a tadyhle prostě všichni z vás, kdo to hraje a všichni prostě, já nevím, já, vy, tamten, prostě všichni možný můžou tadyhle dávat svůj nějaký barák a je to úplně super, takže já dejme tomu si řeknu, nechce se mi stavit koupelna a nějaká by se mi líbila, no tak jako proč ne, že? Tak si řeknu třeba, dobře, tady vše teda, dobře, dáme si tadyhle seřadit podle nejnovější třeba, místnosti si dáme a vybereme si třeba, že chceme koupelnu a že chceme tadyhle do nějakých těch 10 000, od 5 000 do 10 000. Pak si řeknu třeba, tadyhle ta není špatná, hele, to vypadá zajímavě, dobře, hele, tak fajn, tak si to vezmu, že jo, teď si to tadyhle hodím. Super, a mám novou koupelnu, a když se mi to trošku tak nelíbí to uspořádání, tak si to otočím, pohodička, a mám tady novou koupelnu, ještě si to trošku třeba přizpůsobím zvenku, aby se to tam víc hodilo, no, a mám novou koupelnu, bez problémů, a samozřejmě my můžeme vytvořit kdokoliv z nás nějakou místnost, jakou chceme, pak to hodit tam takhle, vy z vás třeba můžete použít nějakou naší koupelnu, co budeme dělat v Let's Play, tak si ji můžete dát, já to všechno nějak nasdílím tam postupně, a vy si vždycky budete moct tam třeba hodit nějakou tu koupelnu, co vyrobíme do svého baráku a pak to nějak přestavovat, pak mi můžete klidně poslat fotku, jak jste si to tam přestavili, jak jste použili tu koupelnu, jo, to je prostě super, tyhle ty funkce online, úplně mega. No samozřejmě já tuhle koupelnu odendám, teď to jsem jen tak zkoušel, abych vám to tady ukázal. No a když tak tenhle ten nástroj, to je na změnění barvy, nemáme tu sice úplně neomezený počet barev, máme tu prostě tadyhle ty barvy a nemáme tu takovou tu paletu, jako bylo ve trojce, ale zase to je jednodušší a navíc ono i tak se to dá dobře sladit, to sami uvidíte. Dobře, hele, já myslím, že se rovnou vrhneme na to stavení, ať tady něco pořádně postavíme. Vzal, máme to tady rozstřízení, samozřejmě klasicky, tady máme výstavba, jo, můžeme tady dávat třeba komíny zvlášť, což je docela zajímavý, že tady můžeme dát prostě komín úplně nevázaně na to, jestli máme krb nebo nemáme. Prostě si sem hodíme komín sám, mimotný, normálně v pohodě, střešní krytinu si můžeme vybrat. A jsou tady třeba nějaký ozdoby, dejme tomu, že to můžeme takhle obalit, jo, takovou lištou, to je taky super. Čekat to tam zpátky, čekat, ne, ono se to ještě neaplikovalo, na to tak fajn. Nebo tady máme třeba takovýhle nějaký věcičky, jo, můžeme si to tadyhle obalit takovýhle nějakýma lištama, zase úplně si to dá prostě jak chceme, tohle to je zrovna nějaký vyšší zdi, a nebo venkovní římsy, jo, ty si to takhle uděláme, tady takový římsy. Není problém prostě. A můžeme si dokonce prostě říct, tadyhle třeba, možná by nebylo špatný vyšší stěny. No tak to zvýšíme, v pohodě, není problém. Nebo to naopak snížíme, pak se tam už ani nevejdou tam ty okna. Můžeme to dávat vyšší, vyšší, nižší, tadyhle z těch tří velikostí se to vybere. A pak si tadyhle můžeme dávat už i tadyhle tohleto obrovský už. A vypadá to taky zajímavě, jo. Na nějaký takový baráky prostě fakt jako velkolepý se to superově hodí. Můžeme tady dokonce dávat i tadyhle nějaký
takovýhle převis, jo, ty si to dáme mezi ty sloupky takhle, samozřejmě teď jsem to moc nekombinoval, jen tak to tady zkouším teďkon, A ještě můžeme snad dokonce základy, to by mělo být tady, jo, můžeme změnit velikost základů, stačí prostě jenom si to tadyhle takhle změnit, není problém, můžeme klidně úplně jednoduše hned odstranit, sice ty schody tady zůstaly nějak takhle, ale můžeme si prostě měnit výšku, jak chceme, těch základů a úplně kdykoliv. A vůbec to není žádný problém a nemusíme kvůli tomu ten barák celý přestavovat, takže to se mi na tom hrozně líbí. A tadyhle teďkon se už ale pustíme přímo do výstavby tadyhle. Co se týká normálního zařizování, jakože tomu se teď budeme věnovat, tak to tady máme rozstřízený podle místností různě a pak to tady máme rozstřízený i podle funkce, máme tady pohodlí, vyzobrazit vše třeba nebo odkládací plochy a tak dále a tak dále a tak dále, jak jsme zvyklí už z jiných Sims. A dokonce tady máme vyhledávání, napíšeme si například WC a najde nám to tady spoustu nějakých záchodů prostě, nebo si tady napíšeme třeba dřevěné a tadyhle už nám to nabízí něco dřevěné. No jasně, a teď tady dáme vyhledávat a teď nám to najde různý dřevěný dveře, dřevěný nějaký tadyhle rámy a já nevím co všechno možný, tady si dokonce můžeme ještě u dveří nastavovat vejšku a různých dveří, takže to je taky super, prostě tadyhle jsou nějaký vysoký dveře, jo, takovýhle to se nám sem tady ještě nedá ani dát, protože nemáme dostatečně vysoký ty zdi, my máme střední vejšku, tadyhle na to taky jsou nějaký dveře, jo, tady třeba takovýhle vysoký, nebo tady jsou jenom takový nízký dveře. Hodně věc, která se mi taky hodně líbí na Sims 4, a tak to je to, že my můžeme dávat různě vysoko okna, což je úplně super, je to úplně super věc a je to fakt mega, takže my si můžeme to úplně umístit, jak chceme. A ještě k tomu, do toho se zakombinuje ještě věc, kterou mi psal někdo na jeden z posledních let spolu na Sims 3, do komentářů, jeden z vás, za což mu děkuju, protože jsem to za celý ty roky, co hraju Sims, vůbec nevěděl a předpokládám, že už to možná bylo i ve dvojce, tahle možnost tohle bylo a ve trojce to bylo určitě, to jsem i zkoušel. Když držíte Alt, tak můžete volně posouvat s věcma, můžete s oknama volně posouvat vejšku, není to jenom limitovaný takhle. A když vezmete, dejme tomu, tadyhle strom, normálně klasicky tady máte nějaký strom prostě po těch čtverečkách. Když se držíte Alt, ale tak to můžete dát úplně kdykoliv, úplně jakkoliv, můžete otáčet jakkoliv. A zvlášť na ty stromy se to mega hodí, protože to není tak pravidelný. Nebo třeba já nevím, postel, jo, chce, normálně to máte takhle. Třeba tadyhle si to ukážeme, takhle máte nové postel, že jo. Takhle. A teď si říkáte, a jo, tady to tady trošku odstává, tady mu budou zapadávat věci. No není nic jednoduššího, než držet Alt, chytnout postel a přisnout jí ke zdi. Tadyhle ta věc se mi na tom strašně líbí. Vím, že to bylo i ve trojice, ale já jsem na to přišel až, nebo nepřišel. Někdo z vás mi to, prostě jsem se to dozvěděl díky němu nedávno, takže tuhle tu věc vím až teďkon. A je to úplně super, protože člověk není limitovaný jenom na ty čtverečky. Dobře, já dám zpět úplně, tady neutratíme zbytečně peníze a my se rovnou vrhneme opravdu už na to zařizování, ať to všechno stihneme. Dobře, ale takže asi si to dáme teď podle místností a dáme si tadyhle kuchyň. Kuchyni bych začal a asi si vybavíme nějaký tady stolky. Tohle je takový dost jako, vypadá to tak jako plastově, tohleto. To není špatný, má to i madla už, tak to je takový bezpečnější oproti tamtomu. Tohle vypadá tak jako starší, to bych tam možná nedával úplně tak. Tohleto to vypadá tak spíš jak naven. A tohleto to se mi osobně líbí nejvíc, opravdu, sice je to asi nejdražší. Tady jsou ještě potom nějaký další, ale to je osamčený, to se mi na tom líbí, že ve Sims 4 některé věci nemůžete koupit od začátku, tady například zpřístupní se dosažením druhé úrovně kulinářské kariéry. To se mi na tom mega líbí, protože nemůžete koupit hned všechno od začátku. Tak si vezmeme tady pult obří štramák, dobře. Tak jo, hele, já bych ho tam dal, on je sice trošku dražší, ale tak jako, když se mi líbí, tak ho tam přece dáme. Dobře, tak bych to rozmístil tak nějak takhle, jasně. Asi tak nějak takhle, super. A teď na to můžeme dát ještě nějaký skřínky, nebo já bych tam dal nějaký ještě spotřebiče, sporáky, tady stojí tohle to za 13 000. Wow. No tak, když budeme hodně bohatý tamhle, tak si to koupíme, ale to bude asi hodně dlouho trvat. Ha, tady je takovýhle úplně jakože starý nějaký. Já bych řekl, no tohle je taky Londýňa nová volba. Londýňan je nějaký jakože náročný, 3940, to si fakt dovolit nemůžem. Já bych vzal tenhle, levněji, úplně ten nejlevnější radši brát nebudem, vezmeme tenhle. To je takový trošku nadstandardní, já myslím, že nám to bude stačit v pohodě. Dobře, teď nějakou ledničku, to je taky důležitý. Tak
nějakou takovou trdlectu asi, to je tak akorát. A Koš by to chtělo taky samozřejmě, aby si tady mohl. A na to použijeme zase ten alt, že jo, prostě si to otočíme tak, aby jsme to měli nejdřív rovně, a teď to dáme nějak takhle. Protože normálně bychom to museli mít takhle, vlastně jenom tadyhle, uprostřed, ne, my si to altem takhle můžeme takhle posunout, super, super, super. Tak dřez to chce taky samozřejmě, aby to mohl někde mít nádobí, tak to sem dáme. Potom bych sem dal nahoru skřínky, určitě ty, který patří k tomuhle, počkat, tak to asi budou tyhle, předpokládám, jo, vypadá to, že jo. A tadyhle u toho můžeme taky změnit vejšku. Takže já bych to dal tak nějak asi takhle zřejmě, no já myslím, že to bude tak akorát. Tak. A oni se nám tadyhle ty rohy krásně přizpůsobili, takže to máme hezky takový, vidíte, fakt pěkně to vypadá. To je vymakanější vodost než ve trojice, tohle to bude takhle šikmý, hezky, tam nějaký talíře jsou vidět. Pěkný to je, hele. A ještě bych sem dal, oni jsou tady totiž i digestoře, což fakt je úplně mega. My můžeme například tuhle, a ještě to jde dát takhle skrz, aby ta roura byla schovaná. Tak to dám, můžeme dát tadyhle. Pak si tady nějaké ještě, já nevím, tohle to jsou taky ty stropní, to přesto samozřejmě dát nejde. O tadyhle to taky jde dát do tohohle, takhle schovat to tam jde. To je úplně super, nebo třeba tohle, to tam takhle bude nenápadně. Ale já bych tam dal asi tohle, to je takový nejběžnější, dalo by se říct. Možná, že to přebarvíme ještě na nějakou rozumnější barvu, ale selazovat barvy to bych nechal až nakonec. Dobře, teďkon si sem dáme asi ještě nějaký takový nahlášení požáru, aby byl v bezpečí ten náš simík. Super, dáme si to takhle na tu linku, to je taky dobrý, že tohle jde dát do různý vejšky. A teďkon si sem dáme nějaký světlo ještě. Samozřejmě to, co šlo dělat s oknama, jde dělat i se světlama, a to samý i s altem, a samozřejmě taky s různýma obrazama, nebo taky třeba s tadyhle záclonama, jo, můžeme dávat různě vysoko ty záclony, například tohleto, prostě si to můžeme dávat jak vysoko chceme, a to samý můžeme například s nějakýma obrázkama tadyhle, tak stačí si s tím tadyhle takhle hrát a můžeme to dát hezky, můžeme to dát klidně, normálně byste to mohli dát, dokonce na okno to můžeme dát, normálně třeba tadyhle, ještě s tím altem byste to mezi to takhle, aby to nebylo na okně dát nemohli, a takhle, to dát sice taky nemůžete, koukám, ale můžete to dát například tadyhle doprostřed. Úplně přesně, jo. Takhle normálně by to doprostřed nešlo, a s tím altem to dáte prostě třeba takhle. A je to mega. A samozřejmě ty čtverečky na vám ještě pomůžou, aby se to líp dalo zarovnat. Super, hele, super. A teďkon bych řekl, že dáme asi tadyhle tu kuchyň už tak nějak, jakž tak máme, možná potom ještě to trošičku přebarvíme a vrhneme se teďkon rovnou na záchod a koupelnu. To je docela důležitá místnost. Asi vezmeme ten nejlevnější záchod velvyslankyně, protože už máme trošičku méně peněz, tak ať taky to všechno neutratíme hned. Stačí mu asi sprchovej kout. Třeba tenhle, ať nemáme hned ten nejlevnější. Dobrá, asi nejlepší, dobře. Tak fajn. Takže bych to dal takhle a můžeme mu před to dát ještě nějakou nějaký takový malý kobereček, jestli tady bude nějaký malý kobereček, aby nestal na studeným, tak to dáme takhle. A to tak nějak trčí, to se mi úplně nezdá. Tak tenhle, nebo... O, tak my to teoreticky můžeme dát úplně vlastně třeba... A to bych chtěl nějaký menší koberec ještě. Koberec ještě. Taky úplně jako lihá, otáčit ho taky. Můžeme se dát takhle na křivo koberec, což tomu dodává takovou... eleganci. Tohle vypadá jak logo iTunes. To jsou nějaký velký koberce. Dobře, hele, tak já bych to dal... Že by takhle? To by možná šlo. A nebo takhle, naopak. To nejde, to nejde, to nejde. Dobře, tak to nevadí, hele, tak sem dáme asi... Tenhle ten koberec by sem šel dát, si myslím. A to je blbý, jak je to před těma dveřmama. Dobře, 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 tak už to mám vymyšleno, dáme to takhle, otočíme to. A dáme to takhle, a nebo ještě lepší varianta asi. Dáme to takhle, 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 teď to bude vycházet. A nebo to dáme ještě úplně jinak, dáme to takhle. Super, super. Tak, teď to tam má vychytaný, takhle dáme záchod. Tak. Teď mám samozřejmě nějaký ještě, no, umyvadlo by to chtělo. Je dobrý, že jsem z 4C si sami samostatně po použití WC umyjou ruce, což je super. A myslím, že, nevím jestli ve dvojce nebo v jedničce, ale v nějakým jsem vím, že to bylo, a pak vím, že v nějakým dalším to nebylo a že mi to přišlo divný. Ale už nevím, co to bylo. Dobře. Teda vím, co to bylo, ale nevím, mezi jakým sim to bylo. Dobře, no, teď tady dáme nějaký doplňky ještě. Toaletní papír, to je samozřejmě důležitá součást, která tam nesmí chybět. Takže například sem bych to dal.
Samozřejmě taky můžeme nastavit ve výšku. Fajn. A tady nějaký ručník. Třeba tenhle. To se tam hodí, to tady musíme dát. Tak. OK, ať to nemají daleko k ručníku. Tady ještě nějaký další ručník. A tadyhle můžeme dát ještě nějaký župan. Tak to tady taky dáme. Aha, tam to nemůžeme dát, jak to? To je kvůli dveřima. Kvůli dveřím, aha. Dobře, tak to dáme tadyhle. To tam má nějaký župan. OK, dobře. Zrcadlo tam už má a už tam má spoustu věcí, super, dobře. Jak já myslím, že už jsme to docela vychytali. Tyhle ještě taková skřínka, no tak to dokoupíme když tak časem teďkon, až ještě aby nám taky zbylo na postel a další důležité věci. Tak jaký jakou postel mu dáme? Uděláme si takovou přehlídku postelí, tohle vypadá jak nějaká dětská, tak to asi ne. Tohle to... Jaký je? Mezi tím rozdíl. No akorát tohle je trošku tlustší, jako asi že je z masivnějšího dřeva. O, tak jako na to se vykašlem, protože... počkat. Neprodělali jsme tím trošku nějaký peníze? Já to ročím zpátky. A vypadá to, že to je úplně na stejno. Tak to je dobrý, že to prodáme teď za stejno. Dobře, tak já bych vzal tu levnější, ale počkat, jak je to tam. Nepohodlí. Pro dospělé nepohodlná. Nepohodlí. Nepohodlí. Uleva od nepohodlí. Aha. Tak tohle všechno jsou jakože nepohodlný postele, no a tady dáš. No tak na to si nemůžeme dovolit tak drahý postel. Za 8,5 tisíce postel, what? Jsou kam rozdíly jak svině. Jsou tam 240, je to taky postel, teď tady máte prostě postel za 8,5 tisíce, to se z toho zblázníte. What, za 12 měsíc postel, kámo, co to je za ceny tohle, ty vole. Ale jakože asi to je realističtější, ale tak jako, já bych mu teda za tak moc peněz postel teda nekoupil. Minimálně zatím, jako až na tom bude líp, tak určitě si koupím nějakou pořádnou namakanou postel, ale teď vážně to zatím nejde. Hele, můžeme tady využít zase tu funkci toho altu, protože to se bude hodit. A můžeme to trošku víc přisunout právě k té zdi, takže třeba takhle, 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 dáme to tak nějak, takhle, super. Doufám, že tohle není skrzeď. Není to skrzeď, že ne? No, zdá se, že trošičku, jo, tak já to trošičku odsunu zase. To není divný. No, takhle. OK, dobře. Tohle by bylo a noční stolek. Taky důležitá věc. Tenhle vypadá, že by k tomu ladil, tak já ho tam dám. Tak. A zase ho dáme tak nějak posunutý, aby to vycházelo hezky. Tak ho můžeme narvat hezky k tomu. Tak, super, super. Dobře. Tak, barvy sladíme potom. Nějakou lampičku mu na to dáme, nebo budík, nějaký hodiny. A to ne, budíky nemám rád. Kdo jo, taky že jo, kdo jo. Dáme tam nějakou lampičku. Třeba například mu tam můžeme hodit. Hele, nějakou stěl, ale to se tam úplně nehodí. To jsou takový trofeje, který jsou díky tomu, když máte nějaký datadisky Sims 3 a máte na stejným originu Sims 4, tak se vám odemknou takovýhle trofeje a tadyhle třeba vám to přidává jako emoce sebevědomí, inspirace, romantika a tak dále. Pokud nevíte náhodou, co to je za, co to jsou ty emoce tady ve Sims 4, tak to uvidíte již brzy v dalších dílech, anebo možná už i v tomhle, jak to tady simíky ovlivňuje. Tak teď tady dáme nějakou lampičku, ale nějakou takovou jako. Která by se mu tam, no tohle nevím, jestli je zrovna dobrá volba. Počkat, tak zkusíme, jaký jsou tam barevné kombinace, podle toho se zařídíme. Ale jo, tuhle mu tam dáme. Dobře, a tadyhle nějakou, nějak postel. Počkat, no, tak to ne, to ne, to ne. To chce víc světla, protože já tam moc nevidím. Dobře, hele, tak mu tady dáme třeba tuhle lampu. Dobře, tuhle lampu. To stejnou mu se dá, asi dáme i sem do obýváku a teďkon mu sem dáme ještě nějaký tadyhle tohleto světlo třeba do kuchyně a to stejný mu dáme i na záchod. Sice podle oficiálních, ano, něco ještě si pamatuju ze školy, podle nějakých oficiálních jako jaksi věciček by mělo být tady světlo úplně u stropu, něco jako tohle. Ale tak jako tohle vzhledem k tomu, že to je nějaký dětský, tak mu to tam dávat nebudem. Čeká, není tady třeba varianta, že to tam potom nebudou ty obrázky? Ne. Tak ne, to nevadí, ale necháme to tam. To je úplně jedno, hele. Tak jo, super, hele, teď pak to ještě nějak sladíme. Počka, ono to nevyšlo úplně tak, jak jsem to plánoval. Já jsem nechtěl, aby tadyhle... Já jsem to chtěl, aby to bylo... Takhle. Tak v tom případě to budeme se trošku předělat, to mi nevyšlo úplně. A teď to není tak dobrý, jak jsem to původně plánoval. A já to nechci zase předělávat celý tadyhle. A tak jako, možná bychom mohli, no. A ne, já to nechám takhle, hele, a s tím, že ten ručník dáme
A ne, necháme to tamhle, já to dám zpátky. Tak, necháme ho tadyhle. Super. A ještě bych tady ale vymaloval trošku jinak, protože nepřijde mi, že by se to tam úplně nějak hodilo tadyhle. Takže tady dáme kachličky. Tadyhle a co tyhle? Wow, to jsem nějak shiftem se to rychleji odaluje. Co třeba tyhle? Tak jo, ale změníme toho barvu samozřejmě. Ne? Tak to si člověk musí vybrat už předem, aha. Dobře. Tak, co tyhle? Jo, taky krémový, to se tam celkově hodí. Dobře, super. A možná ještě změníme barvu tadyhle. Tohletoho ručníku třeba, teda ručníku. Jakože ručníku, on je to koberec, ale tak. Na žlutou zase ne, to už by bylo moc žlutý, takže tam necháme tohle, ať to tam je veselější. A tohle dáme třeba modrý. Tak tohle to dáme taky nějaký, no. To necháme tak, jak to je asi. A já myslím, že to je už dobrý. OK. Co? Kuchyň. Změníme barvu nějak? Jako taky bychom mohli ještě nějak změnit barvu. Počkat, tohle to bylo dobrý. Tak uvidíme ještě. Co dá tohle? Tak jo, dáme mu tohle. Fajn, super. Tohle to. OK. To je taky světlejší. Super, ej, co dělám? Tak. Tohle to k tomu ladí, super. Takže to hezky jde sladit i právě. Nemáte tady prostě takový možnosti jako barev, jako ve trojice, ale zase pokud to bude potom díky tomu všechno líp chodit a tak, tak si myslím, že to za to stojí. Radši, aby to bylo hratelný normálně a nebylo tam tolik takovýchhle možností. Je navíc ono, i takhle se to dá dobře sladit. Nechal bych tu ledničku bílou a tohleto. To asi můžeme nechat tak, jak to bylo. Bílou a tohleto. To asi je tohle. Jo, to jsou akorát černý, tak to necháme. Co tadyhle? Tadyhle to můžeme nechat asi. Nebo to dáme světlejší. Nebo černý, ale ne, necháme to asi stříbrný. Dobře, super. Tak jo. Světla tu máme, akorát ještě bych teďkon koupil třeba skříň možná ještě, ale to už mu na to asi nezbydou peníze, předpokládám. No, podíváme se tadyhle. A ložnice, tadyhle šatníky. To bych mu koupil tohleto nebo tohleto, to se k tomu tak nějak hodí, ale to ne, to už na to nejsou peníze. No to nevadí, ale tak mu koupíme ještě sem třeba, protože tady je to poměrně tmavý, nějakou lampičku takovou. Tohleto nevypadá špatně. Tak to dáme hezky do prostřed tadyhle. Samozřejmě nám pomůžou tadyhle tyhle ty čtverečky takový, že my to nemůžeme normálně dát takhle mezi to, ale tím altem to dáme hezky mezi to. Ještě to srovnáme tu vejšku nějak, jak chceme. Tak super. A teď to máme tadyhle. OK, dobrý, hele. No, sice ještě nějaký peníze máme, ale to už nám ani na pořádný zařízení obýváku třeba nevyjde. No, jídelny to už vůbec ne. A že bychom si koupili počítač, to už ani na to nejlevnější nemáme, ale tak to nevadí, hele, to nevadí, to si na to našetří časem. Dobře, hele, takže, hele, to ještě tu máme informaci, můžeme si přejmenovat ten barák, sedmikrásková chatrč, tak to přejmenujeme na útulný domek, útulný domek, super, tadyhle můžeme změnit typ pozemku, ale vzhledem k tomu, že tu bydlíme, tak to nejde měnit. Měli jsme název, tady můžeme to zbourat, to je super. A cena pozemku, no, tak to je docela slušná cena, no, tak to akorát odpovídá tomu, že měl 20 000, jo. Koupelen, hele, tady si můžeme nastavit číslo, kolik máme koupelen, taky máme 9 koupelen, no jasně. Postel 1, to nám stačí. To ne jako, že když tady změníte to číslo, že se vám objeví postel, ale to je jenom takový, když třeba stavíte barák, dejme tomu tak, aby tam byl poctivý takový správný přehled, že tam je nějaký určitý počet postelí. Dobře, hele. Takže já myslím, že můžeme dát režim života. Tak fajn. Měl by si zhle nějak vydělat, kámo, jo. S barákem si snad spokojený, no, snad jo, hele. Jít běhat, změnit oblečení, jasně, pohoda. Mně se líbí, že to je takový, když se podíváte dozadu, že to tam je takový rozmazaný, takový ten efekt, jako je v SimCity. A že když dáte na něco myš, tak se to označí jako prostě kolem, se to tak zvýrazní ten předmět. Tak super, hele. Já myslím, že by ses měl najít nějakou práci, ještě se než podíváme, co tady máme za různý takhle na té liště, ať se tadyhle tak nějak jako vyznáme. Hele, tadyhle, jo, to je ta jeho, no je výjimečný malíř, prostě je jakoby vlastnost, ale taková ta z těch důležitějších. A tadyhle, jo, to jsou i jakože úrovně asi ty vlastnosti a tady je expresionista a to asi se tam dostane, když tady splní tohleto, když splní... začít malovat 3 obrazy v inspirované náladě a malovat 5 hodin. Tak to je hustý teda. Obchod s odměnami? Jo, to je asi něco jako bylo ve trojice. Tadyhle máme různý.
věcičky, co máme za tyhle ty body. To si pak můžeme koupit. A co tohle? Inspirace. Aha. To jsou asi různý... Jo, počkej, to si můžeme změnit? Neměním to tím, že ne? No možná to tím tady můžeme vybrat novou aspiraci. Aha, my můžeme prostě jen tak si kdykoliv změnit aspiraci. Ale zas na druhou stranu je to dobrý, protože člověk v reálu se taky může říct, o, tohle už mě nezajímá, budu se zabývat něčím jiným. Tak jako zase, když se to vezme takhle, tak to je docela dobrý. Ale takhle můžeme najít práci. Jo, on si tam sám takhle zavolá, ok, dobře. Tak si tam zavolej. Jsme se mohli podívat, jaký máme byl, ale co tu je za práce? Bavič. Technický guru. Spisovatel. Malíř. Tajný agent. Astronaut. Kulinář. Zločinec. Zločinec bude jenom 9, jo. A on maká zločinec všechny dny, jo. Tak zločinec fakt ne, jo. To je fakt úplně nevýhodná pozice, aspoň zatím. No nejvíc vydělává technický guru, jako a stranu to mě taky docela zajímalo, ale asi bereme tohleto. Technický guru, zkusíme to, hele, zkusíme. Je za to zatím nejvíc peněz, takže, ale pracovní doba 8 hodin, no to je asi všude zase. Skoro asi všude. Tak, to dáme, hele, a teďkon. A nepracuje v pondělí a v neděli. Co pak to je tadyhle, jasně, technická podpora v Digital Arts. V úterý v 10 hodin, teď máme neděli 8.13, takže to má pohodičku, čas ještě, je zase tady nějaký tipy nám to ukazuje, jasně. Pokud v kariéře, jo, tady máme výkon, jasně. Jo, nemusí nám to tady ukazovat. Tady máme výkon v práci, to je něco jako bylo i ve trojice, že jo, jak jsme na tom v práci. A tady máme úkol asi v té jako pracovní, co musíme splnit, možná pro povýšení, nebo jak. Hrát videohry 4 hodiny. Tak to je hustý, to taková práce by mě bavila. To má za úkol hrát 4 hodiny hry. To by bylo zajímavý, takovou práci chci, hele. Hele, směna za 3 dny, tak to je pohodička. Co pak máme dál, dovednosti to neumí, vztah nikdo nezná, inventář tady nic nemá, a tadyhle sbírky domácnosti. Jo, tady má asi netypické, vzácné. To asi může sbírat různý věcičky tadyhle. Možná to někde najde a tak dále. Jsou možná nějaký kameny, nějaký ryby tadyhle. Tak asi když rybaří, taky tak to jako kompletní sbírku může nějak udělat. Simog je jasně, tadyhle to jsou jeho vlastnosti, tadyhle je tak dlouze stárne. A statistiky, to jsem rád, že tady dali, hele, protože tadyhle, tady nemá nic, jo, ale prostě tadyhle máme všechny možné věcičky napočítané a to musí být zajímavý se pak na to podívat po delší době. Ano, tady jsou samozřejmě potřeby. A připadáme, že tady něco chybí oproti trojce. Potřeba na WC, hlad, energie, zábava, společenskost, hygiena. Nevím, jestli se mi to zdá, možná, že nezdá, anebo to vypadá jenom tím, že jak tadyhle. Jak to je tím, že prostě to vypadá jinak, tak mi to třeba připadá? Nevím. No dobře, hele, já myslím, že ale že bychom se mohli ještě v tomhle díle vypravit někam na nějaký takový menší výlet. Tady máme telefon. Přestěhovat se, uspořádat společenskou událost, no vzhledem k tomu, že nikoho nezná, tak by to bylo zajímavé. Hrát hry, hele, on může hrát hry i na mobilu. A jinak tadyhle různý věci, jako co má, co právě dělá se, nedávají sem nahoru, ale dává se to sem dolů, což je dost nezvyk, ale tak. Co to hraje ještě, jo? No to je pařba tohle. To je pařba. To jsou jeho přání, zdá se. Jo. Koupit malířský stojan. No to bychom mu měli koupit. To bychom mu rozhodně koupit měli, malířský stojan. Ale to možná, naští pozor, nechcem teď. Ale neotravujte tadyhle. Malířský stojan máš na to? Máme na to, máme na to. Ještě na to máme. Tak malířský stojan musíme koupit, protože... Prostě, když jako má nějak tu kreativitu tam, budou docela jako, že ty nějaký vlastnosti na to, tak jako, ať se učí malovat. On bude rád. Tak fajn, hele. Jo, teď se mu splnilo to přání a dostal 50 těch bodů a on si za to tam může kupovat nějaký tadyhle. Jo, už si za to může koupit. Instantní hygiena, instantní zábava, to je fajn, to se může někdy hodit, hele. To je dobrý, že tam je takhle i instantní různý jaký lahvičky s něčím. Sice nevím, jak by se napití toho umyl, ale to koko, dobře. Proč ne, že jo? To někdo běhá, koukám. Čauky, ale pozdravíme ho. Přátelské představení. Se ještě neznají. O, tak ještě. Jak stojí oproti sobě, to je hustý. Že ne stojí úplně naproti sobě, jenom prostě se baví takhle normálně v pohodě, že jo? Nemusíte přece stát jenom přesně naproti sobě, když se bavíte s někým. To se mi na tom líbí, vypadá to tak víc přirozeně. Takhle, poznat se třeba. Nebo poznat. Probírat klepky, no jasně, v pohodě. Probírat zájmy, třeba. Vyprávět vtip o Sansa Dvalí. A ne soused svý ze Senstrojky. A tady někdo běží, počkej, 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 počkej. No tak tu pozdrav.
No tak, tu legrační představit, no, budeme ze sebe dělat čaška, to ti pomůže. Počkej, nikam nechoď, vykašli se na něj. Nikam nechoď. Tak to musíš pozdravit. Sice nevím, kdo to je? Jak se jmenuje? Sice nevím, kdo to je? To by asi Mortimer nebyl moc nadšený, kdyby jsme mu ji přebrali. No to nevadí. Jo, tam má dobrou postavu. Povídat si se Siminkou Bella, probírat klepy. Co tam dělá, kámo? Co tam dělá tenhle ten? My se tam prostě s ní bavíme, on tady najednou začne pařit tadyhle přitom. O, to je fajn. Kdo to je vůbec, co je zač? Travis Scott, tak toho neznám, hele, toho neznám. Tak se bavte, hele, bavte se v pohodě. A to se může jen tak jsem bav vyprávět vtip o Marťanech, no, budu vypadat ještě jak největší maniák, ale to nevadí, prostě vtipy o Marťanech, ty vedou úplně nejvíc, jo. Osvojená dovednost komedie. A když tak to osvojení neznamená asi, že je na, nebo já nevím vlastně, to asi neznamená, že je už na první úrovni, ale když tady to píše první úroveň. No ono to tady asi trošku jinak, že prostě jakoby začíná ten postup, ale to pochybuji, že by jenom tím, že řekne jeden nějaký vtip nebo dva, že by najednou měl už celou úroveň. Tak to asi jakože nějak začíná už pracovat na té úrovni. No hele, ale já se s váma pro ten let's play rozloučím v příštím díle, tady něco víc podnikneme, půjdeme třeba někam do baru nebo něco a on taky si trošku vydělá nějaký peníze, pak třeba až půjde do práce, tak si něco víc vydělá, to se všechno uvidí. No. A pro tento let's play to bude všechno. Pokud se vám tento let's play líbil, ohodnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaní o dalších videích ze Sims 4 a taky o dalších videích celkově z kanálu Gamekeepers.cz, tak dejte odběr nebo subscribe, pokud ještě nemáte, já se na vás budu těšit. Loučím se a čau.